vítám vás na našem stánku Raveo. Naše společnost se zabývá průmyslovou automatizací z pohledu pohonné techniky a nabízíme vlastně ucelenou škálu pohonných komponent, které vlastně naši zákazníci používají v různých průmyslových odvětvích, řekněme od automatizace obecné, jednoučelové stroje, dopravníky, přes obráběcí stroje, až vlastně po takové aplikace typu jakoby medical a aplikace různých typů zařízení, kde zákazníci používají nebo využívají rotační nebo lineární pohyb. Takže tady vlastně máme na ukázku zdvižné systémy od rakouské firmy SIM, která patří k světovému lídru z hlediska výroby zdvižných převodovek, které se zásadně vyrábí ve dvou provedeních. Máme tady ukázaný, je to systém se statickým šroubem, kde je vlastně pevný šroub a hýbe se matice s nějakou zátěží. A nebo máme druhý systém, který má teleskopický šroub, to znamená pohyblivý, který se tady v této aplikaci schovává dovnitř toho stolu. A vlastně je to pro aplikace, kde vlastně není možnost ten šroub fyzicky upnout na té horní straně. Společnost SIM je rakouská firma, takže mají kompletní sortiment těchto zdvižných převodovek se zatížením 5 až 1 000 kN, což je vlastně zátěž až 10 tun, kterou jsou schopni jednotlivě zvedat. Používá se to většinou ve strojních systémech, kde je potřeba zvedat nějaké platformy a tyhle ty systémy se spojí do nějakých dvojic, popřípadě čtveric, kdy vlastně máme v každém rohu nějaké zátěže umístěnou jednu tuhle zdvižnou převodovku a ty jsou mezi sebou propojeny kardany a ovládány pouze jedním motorem. To znamená, jedná se o mechanickou synchronizaci těchto pohonů, což je z hlediska řízení daleko jednodušší a cenově méně náročné. Tyhle šrouby se samozřejmě vyrábí v různých délkách a jsme schopni dosahovat délky až 6 metrů na těchto šroubech a právě se to používá na platformy například nejenom v průmyslu, ale také v divadelní technice, kdy vlastně veškeré jeviště, které se neustále přestavují, tak vlastně jsou zvedány těmito systémy. To znamená, my jsme tyhle systémy aplikovali třeba na Národní divadlo nebo na Brněnské a Plzeňské divadlo v České republice nebo na zaoceánské lodi, kde vlastně jsme přímo my nedodávali tyhle systémy, ale firmy, které ty věci vyrábí v České republice, tam jsme jim dodávali a navrhovali zvýšené systémy od firmy CIM. Na veletrh jsme přišli s další novinkou, což je firma Dunker Motoren. Jedná se o jedničku na světovém trhu v oblasti stejnosměrných elektropohonů, který vyrábějí ať už kartáčové stejnosměrné motory nebo bezkartáčové motory. Ty kartáčové, s těma se můžete setkat u dveřních systémů. V podstatě kdykoliv jdete do obchodu a otvírají se vám dveře, tak vždycky to je práce těchto motorů. U bezkartáčových variant, ty se používají u ať už AGV vozíků, jsou autonomní vozíky, poslední dobou používaný v průmyslu, nebo agroprůmyslu, kde dokážem s integrovanou elektronikou těchto motorů komunikovat přímo s kokpitem u traktorů. Poslední z bezkartáčových motorů jsou BLDC motory s integrovaným profinetem, který můžou už samozřejmě i komunikovat mezi sebou, to řízení je uvnitř motoru. Největší motory, což je i novinka od firmy Dunker Motoren, jedná se o BG95x120, kroutící momenty kolem 4,4 Nm a výstupní otáčky 3900. Ten moment dokážeme násobit zase už sestavením společně s převodovkama, takže v oblasti stejnosměrných motorů je co nabídnout a budeme se těšit.